Máš přestávku. Řekneš si, že potřebuješ na záchod. Tak jdeš na záchod. Přijdeš těm dveřím od těch klučičích hajzlů, A první, co vidíš, je tak velký kráter v tom rámu těch dveří, takhle velká díra. že by si tě dal normálně prolíst. Nemusíš ani otevírat ty dveře. Dveře. Tak je otevřeš jako správný žák, zabouchneš je, jak si zabouchl, tak nějaký kus těch dveří. Dveří vypad na zem, Řekneš si, OK, to jsem neudělal. udělala. Vevnitř se rozlídneš, podíváš se na umyvadla a pod těma umyvadlama Jsou takhle zlomený trubky, kapne z nich nějaká zelená radioaktivní voda a je tam tam taková. tahle louže. Tak to překročíš a vejdeš do. Na záchody. Máš 4. 4 kabinky, 3 pisoáry. První, co cítíš, Je trojnásobná vražda. a první, co vidíš, je 400 přilepených. Kapesníků na stropě. A Pak tam jsou 2 skupinky lidí. jo, nějaký 3 kluci, co kouří nějaký fialový. Peklostroje. Je tam totální hotbox. A pak nějaká skupinka 4 takových divných týpků s brejlema, který klečej U té záchodový mísy a vaří tam nějaký lektovary. No, no, to tam bubla, přetejká to přes ten záchod. Tak se teda podíváš na zdi, jo? Zdi, Jsou totálně rozebraný. kachličky Vylámaný na zemi, no má, kdyby jsem takhle přišel, vzal si ty kachličky z té zemi, odnesu si to domů, tak si z toho postavíš vlastní koupelnu doma. tak řekneš OK, jdu se vychcat A mizím odsud. Jdeš do kabinky, a chceš se zavřít. Zavřeš ty dveře, podíváš se na ten zámek. zámek totálně rozebraný. Místo zámku tam je prostě prázdná díra, Dírka. takže tam je z toho Kukátko udělaný. chci se vychcat, jo? Takže jednou rukou Zakrýváš to kukátko, aby ti tam nikdo nekoukal dovnitř. jednou nohou, Musíš držet ty dveře, aby ti je nikdo nevyrazil, když tam chčiješ. takže totálně multitaskuješ a chčiješ, při tom, co chčiješ, tak Pochčiješ úplně všechno, kromě toho záchodu. pochčiješ si nohy, boty, dochčiješ, chceš spláchnout, zatlačíš to spláchátko, Ono to vypadne, tak se na to vysereš. chceš jít pryč, jako si umyješ ruce nějakou tu radioaktivní vodou a jdeš do prdele.